přátelé, pojďme si obě dvě mužstva představit. Nejdříve hosté SK Úřice, jednička Mokrý Josef, trojka Trčka Miroslav, čtyřka Zálešák Miroslav, šestka Střaslička Jiří, sedmička Maleňák Zdeněk, osmička Valihrach Tomáš, devítka Divácký Vítězslav, 13 Střaslička Lukáč, 14 Drnovský Jiří, 15 Paták Radek a 16 Valihrach Zdeněk. Na střídání dvojka Živný Miroslav, pětka Uřičář Petr, 11 Chymiak Lukáš, 12 Rozehnal Michal. Domácí T Sokol Lambořici nastoupí v této sestavě. 21 Latenberg Marek, dvojka Sokol František, trojka Dobež Milan, čtyřka Šuster Leoš, pětka Martiňák Radek, šestka Matula Václav, sedmička kapitán mužstva Šťastný Martin, osmička Pučálka Jan, devítka Mokrý Petr, desítka Švaňhal David, jedenáctka Ševčík Josef, dvanáctka Hanák Vojtěch, 13 Pastyřík Lubomír, 14 Tesařík Pavel, 15 Horák Martin. Za něho! Minuta utkání, tam Hořice se ujímají vedení 1-0, autor gólu Matula Václav. Thank you.
78. minutě se tam vody se opět dostávají do vedení. 3-2, autor gólu, Švanihal, David. Yeah!